No, zase tady to je cesta. Na poprava asi 8 našich. Má hit, je tady ten les. Má ho. Jo, mrtvej, kámo, krop to tam. Takže 2 kily, kámo. On fire, kámo. Počkej, to pošlo. Ty vole, auto. Nás bude teďka vysolit. Bude nás teďka vysolit. Ber ho. Tady, pojď. Musel dostat. Kulomet. Koukáš tu levou, Dane? Je tam medic. Mám ho jednoho. Je jich tam asi 5. Když puš ten pravý les, tak tam jsou naši a můžeme dál pokračovat. Jo, přímo, tam jak je oranžová vesta. Tam bude procházet. Chápeš? Tam. Teď píkuje, na kraji lesa, jak jsme stáli včera. Pojď, teď. On to chce. Je tam? Nic, já jdu vyčistit ten les, tady vlevo, tam nenechám ho, vole, já jdu z druhý, jo? Já ho nastřelím. Hej, kurva. Jo, kámo, je to mega tam vidět. Teď vidět podle mě, fakt. Posral. Tak dám, píčo. Jdem.
zadních nebo? Mám, ty pičo. Ty kráso. Kde sanitka, kámo? Jdu. Tam. Kde? Kde? Tam můžu dojít? Jo, tam. Nebo mi musíš pomoct? Ne. Díky. Potřebuji přeběhnout. Jdu, jo? Jo. Pojď. Když půjdem... Musíme do toho lesa, kurva. Ty čuráci jsou tady a jo, to je apač, kurva. Tady to je dobrý. Asi 5. Pičovina, nejsou tak blízko. No, jsou tam přímo v lese, vole, 30 metrů. Kde? Tak jsme přímo tam. Přímo před tou bytinu. Jo? Pojďme zpátky na naše místo. Já taky rádio, kámo. Hovno. Je tam u dveří. Jo? Už je u dveří. Tam auto, ej. Ty vole, jdem zpátky. Přímo před náma! Pojď ke mně. Bacha, lítá to sem, jo, vole. Budu, pojď. Jdeš pro tu zbraň? Jdu před tebe. Pojď pro tu zbraň. Vole, já mám vybito asi, kámo. Jo. Tak to je v píči. Jako kvér. Jo. No a mě vole to APčko zase nejde do píči. Aj kámo, oni nemůžou naklout, protože oni je postupují, kámo. Hej Maty, mě se No ale druhou stranu můžou. jestli to udělat tohle a takhle to už stane. Drž. Kopři vy skurvený. Na? Máme granát? Nemám nic. Hodím mobil. Jo. No, jako by měl bych dostat, no. Hit. Ne, to bylo zleva, ne? Asi jo? A nebo Bylo, naši, kámo. A nebo naši. Mám, pičo. Just chilling. To kopce, jo. No, je tam kopec. Tady to. Seď, vole. Tady to bude. Já už nejdu přes tu vodu. Ty vole, zase tady tou cestou. Tak mám nachcáno v botech. Já se upeču, kámo, pojďme něco dělat. A Dan? Nebudou nás vidět tady. Dané? Kde je Dan? Kde je Dan? Chcel. To je odvážný, kámo, tady. Je to základ tam vlevo. Ne, to je vpravo. Tam je levo. No. Jo. A co to je? Co to bylo? A to bych slíp klidně. Tady je příjemně, víš co, není vedro. Jo. Krásný západ, ale že? Jo.
Točím. Tam on je kompas. On chce tím směrem, kam máme jít. Aniž by to věděl. Ty barvy, protože ten disk, rozlišení? kámo, tak 240 na 180. no, něco takového, kámo. Nebudu jim brýle, jako mám se to, tak půjdu kámo. Ty úplně zvykulený mám. To chytíš mezi víčka, víš co? Čím víc vidím, tím míň, kámo, dostanu. Mluvte jenom se zavřenou hubou. Chtělo by to pivo. Kámo, jestli co jinýho mít v nemocnici než na pípu, kámo? Kámo, ty brýle vypadají fakt totálně jako goofy boy, kámo. Ne, vypadají dobře. Já jsem si je chtěl koupit, vole, tak to mi neříkej. Fakt, ty vole, super prémie. Jo, a ty si pak koupíš nový a budu tak kokot.